stojíme u stroje Terraland 4metrové polonesené, které jsme pořídili v loňském roce. První sezónu jsme s ním udělali řádově 800 hektarů. Předtím jsme vlastnili nesený Terraland 3metrový po dobu 2 let, kterým jsme dělávali 600 hektarů každý rok. Se strojem jsme nadmíru spokojení. My to táháme Xerionem, Saddletrackem 380 koní a z toho důvodu letos doděláváme zásobní hnojení pod patu, který bychom na podzim měli dodělaný, takže letos budeme podrývat a hnojit. Jinak podrýváme do hloubky řádově 45 cm. Takže nacházíme se na poli s cukrovkou. Cukrovku pěstujeme na 320 až 340 hektarech. Osevním postupu řadíme po 4 a 3 letech. Do té systému pěstování cukrovky se nám podrývání velice hodí. Jinak v našem podniku neořem od roku 1995 a systematicky podrýváme od roku 2002. V současné době máme 2 podrýváky od firmy Bednar, značky Terraland 4000. Jinak náš podnik podrývá, dá se říct, všechny plochy, co zůstávají jařiny na jaro, tak ty jsou podrytý komplet. Co se týká osevu ozimu, tam podrýváme souvratí a podrýváme plochy ozimé řepky. Jak jsem mluvil o zásobním hnojení průmyslovými hnojivama, doteď jsme hnojili jako rozmetadlem. Měli jsme pneumatické rozmetadlo Raucha, kvalitní práci, z důvodu toho, že jsme koupili traktor Xerion Saddletracka a podrývák, tak na letošní rok budeme hnojit zásobně pod patu při podrývání pod cukrovku. Takže tím bychom měli ušetřit 1 operaci, 1 přejezd, 1 chlapa a nějakou naftu. Teďka poslední 3 leta ty výnosy šly rapidně nahoru, ale já prostě si myslím, že to je to strukturou půdy tím podrýváním. Ale určitě struktura půdy je dobrá, jo? To jako je bez debat. Že? To jako víme, žádná prostě někde prohlubení, kde by stála voda, jak vždycky stávala na souvratích, to prostě neznáme. Ale je to systém, je to od roku 2002, takže nechci říct, že to je 10 let, ale je to 12 let. Že? I když tenkrát jsme prostě na to neměli techniku, podrývali jsme 180 kuňovým traktorem, takže jsme podrývali třeba 25, jo, 28, jo, a teďka těch 45 průměru jedeme. Ale prostě do našich podmínek doporučuju 100%, doporučuju každému, že to musí mít hydraulické jištění. Ale říkám, prostě podrývá od nás od toho roku 2002, dá se říct, furt jeden a ten člověk. A s tím, kdybyste mluvili, tak ten vám řekne, kde jsem kdysi jezdil 7, tak teďka jedu 12, jo, protože ten podrývák proti pluhu má jednu velkou výhodu, že to má minimálně o 1/3 větší výkon a ty pola po tom podrýváku zůstávají krásně rovný. Já vám garantuju, že tady na to pole, kdyby nebyla řepa, nebo kdybyste přijeli po sklizni obilí, tak po našich polích, i když nejezdíme autem, ale 80 tam můžu jet. To auto se nehne, protože už neořem, říkám, 12 let a jenom rovnáme a podrýváme. Je to výhodný i z hlediska té organizace práce. Prostě víte, že on teďka tady s tou 4 20 hektarů každý den normální směně udělá.